Pánové, opět postující trenér Jiří Jarošík, přejdeme rovnou k dotazům, takže prosím. Pane trenére, my vás nejdřív poprosíme o zhodnocení utkání. No, tak co k tomu říct, jo? Prohráli jsme velký zápas, který jsme prohrát nechtěli a samozřejmě už jenom asi tím přístupem jsme prohráli, protože Pardubice daleko víc chtěli, hlavně v prvním poločase chtěli víc vyhrát a v tom byl největší rozdíl. Fotbal jsem moc nehrál, co budu hodnotit fotbal, že jo? Bylo to hodně soubojový, hodně se to přerušovalo, kouskovalo, oba týmy si ani pětkrát nepřihráli, takže v tom bych neviděl rozdíl. Největší byl samozřejmě ten první poločas, jsme byli všude druhý, soupeř získal odražený míče, standardní situace, těm nás zatlačila a byl i nebezpečný tady tím, jinak nás nepřehrál. Zvyšoval jste v kabině hlas v poločase, ne? No, dneska jo, musím říct. Dneska jsem byl hodně naštvaný, protože s hráčem asi povídáte, malujete jim něco, nějaký taktický věci, jak mají hrát tak dále, ale potom, když přijdou na hřiště hrou jako v prvním poločase, bez zájmu, bez ničeho, když se hraje takhle důležitý zápas, tak to mi vadí. Což je padlo zrovna určitě na mladýho Bobeckýho, potom co se zranil Knapík. Jo, tak nechtěli jsme sahat do toho systému, už jsme měli vlastně před tím složením, vlastně, kdy nám vypadl ten Tyžany, už jsme museli nahradit vlastně Tyžanyho Hasilem, nějak jsme tam přeskupovali, chtěli jsme hrát stejný systém, pak, já nevím, 20 minut před zápasem se nám zranil Knapík, tak jsme tam dali Vobeckýho, už jsme to nechtěli měnit, zase bychom měnili celou čtyřku vzadu nebo pětku, tak jsme to tak nechtěli, chtěli jsme mu dát šanci a tak proto hrál. Nějaký dotaz, Jakube? Vy jste se v těch povedených zápasech opírali o Žáka ze Sejtě nebo dva dobrý útočníky. Čím to, že dneska je vlastně Pavel Černý o generaci, možná o generaci starší, jednoznačně zastínil na tom hřišti? No, tak jako asi s tímhle souhlasím. Říkám, my jsme jako vůbec jako dneska nekombinovali, hodně hráčů se bálo hrát, proto jsme sem dostávali dopředu po zemi nějakou kombinací, kopali jsme všechno dlouhý, všechno jsme prohrávali a na rozdíl právě od Černýho z Pardubic, ten zase na druhou stranu všechny dlouhý balony udržel, zakryl, prostě udělal na sebe fauly a to my jsme neuměli vůbec udělat, takže můžou se podívat na ten zápas, jak hraje zkušený forward nahoře a kolik práce Černý udělá pro tým. Takže to se můžou od něj učit po tomhle zápase. Tak, ještě nějaký dotaz? Jsem se chtěl zeptat, tohle jsem se i Tomáše, Teplice hráli čtyřikrát proti Pardubicím, kde čtyřikrát prohráli. Je to třeba na klucích znát už před zápasem, že i třeba taková věc, kde jim mají hlavy? No, tak to se musíte asi spíš zeptat jich. Jo. Já jsem tady hrál dvakrát s Pardubicem a dvakrát jsem prohrál, takže my jsme asi ideální soupeř po Pardubice. Když nikoho neporazí, tak porazí nás vždycky. Ještě takovým důležitým zápasem na podzim, to byl důležitý zápas. A jako já nemám takového nějakého soupeře, kterého bych se bál, nebo věděl bych, že mám černou sérii, tak právě naopak by mě to ještě víc motivovalo a dneska to nebylo vidět z naší strany.